Loxone Partner, společnost Declima, dostala za úkol zmodernizovat technickou místnost a řízení technologií, a to v závodě firmy Hydak v Plané nad Lužnicí. Pojďte se s námi podívat, jak se podařilo zefektivnit provoz technologií a nabídnout tak mnohem vyšší potenciál úspor. Systém měření a regulace v závodě si vyžadoval modernizaci. Byl prakticky nečitelný a měl zastaralé a komplikované řízení. Chtěli jsme tady začít původně s PLC serverama. Narazili jsme na složitost programování, na špatný dodací lhuty. Bylo to pro nás prostě strašná komplikace. Declima se doposud věnovala především projektům rodinných domů, kde pro ovládání technologií využívá systém inteligentní automatizace budov Loxone. Firma proto začala zkoumat jeho možnosti pro řízení marky, tepelných čerpadel a dalších zařízení ve větším projektu. Říkal jsem si, OK, tak to zkusíme vytěžit, zkusíme to prostě posunout tu domácí instalaci do průmyslu. A co mě strašně moc překvapilo, bylo, jak snadno se ten systém podařilo integrovat do takhle složitý technický místnosti. Průmyslový provoz je mnohem komplikovanější než domácnost a má mnohem vyšší nároky. Vše musí fungovat na 100%. To, co mě na této instalaci hrozně bavilo, bylo to, že my jsme vlastně primárně začali řešit vytápění kotelnů, chlazení, fancoily, ale vlastně tou největší přidanou hodnotou, kterou já vnímám, je to, že Loxone je univerzální a dokážeme ho rozšiřovat. Dalším úkolem tak bylo nainstalovat a integrovat fotovoltaické panely, včetně střídačů značky Huawei. V současné době tady máme rekonstruovanou kotelnu, máme tady fotovoltaiku 130 kW a vlastně pomocí jednoho řídícího systému od firmy Loxone řídíme oba dva systémy. V rámci toho systému jsme dokonce integrovali řízení vzduchotechnických jednotek, řízení vytápění v místnostech administrativní budovy a vlastně řídíme teplotu v celých výrobních halách. Plánují ještě rozšíření o bezpečnostní zámky. Pan Klíma oceňuje především jednoduchost a flexibilitu řešení, včetně otevřenosti systémům třetích stran. Velkou přidanou hodnotu vidí i v usnadnění práce facility manažerovi, který má o technickém zázemí kompletní přehled v jedné aplikaci. Inspirací pro firmu Declima byla návštěva hornorakouského Loxone kampusu, který je prakticky jedním obrovským showroomem inteligentní automatizace komerčních budov. Mě to vlastně potvrdilo to, že tady v Hydaku jako firma Declima jsme na dobré cestě. Chceme dělat energy management a chceme dělat chytré instalace, tak aby jsme maximalizovali efekt a účinnost všech zařízení.